Dobrý den, vážené posluchačky, vážení posluchači. Dovolte mi vás přivítat na této online přednášce na téma fenoménu právnických sjezdů v českých zemích a na Slovensku v první polovině 20. století. Tedy tématu, kterému jsem se v posledních 3 letech intenzivně věnoval a které jsem letos vydal v této publikaci, které jsem letos vydal jako knižní monografii u příležitosti sjezdu českých právníků. Sjezdu českých právníků, který právě významně připomněl historii právnických sjezdů u nás, zejména těch sjezdů z meziválečné doby a sjezdů, o kterých bych i v nynější přednášce rád hovořil. To téma právnických sjezdů je tématem, které jednak poukazuje na pestrou historii české a československé právní vědy, a zároveň je to téma, v jehož kontextu lze nahlížet na celou řadu dobových kontextů, které bych tady rád v rámci této přednášky zdůraznil a připomněl. Doufám, že si každý v té přednášce najdete to své, respektive neboť právě právnické sjezdy historické se zabývaly nejširšími tématy z nejrůznějších právních odvětví, čili myslím si, že každý právník specializující se na určité odvětví si v té dnešní přednášce může najít právě to své. Obsahem té mé dnešní přednášky bude tedy jakési vymezení toho, o čem tady dneska budu mluvit v kontextu právnických sjezdů, tedy za jakými účely byly právnické sjezdy pořádány, jakým způsobem byly organizovány a jakou měli organizační strukturu a tak dále, přičemž následně bych se volně přesunul k samotné historii právnických sjezdů u nás, která je na našem území spjata s rokem 1904 a následně se tedy potom přesunul k meziválečným právnickým sjezdům, které u nás reprezentují zejména celostátní sjezdy organizované právnickou jednotou a jejími pobočkami a následně samostatnými sjezdy slovenských a německých právníků. Na úplný závěr dnešní přednášky bych se rád také vyslovil o posledním právnickém sjezdu u nás, kterým byl 4. sjezd československých právníků v roce 1949 a následně bych také rád připomněl obnovený sjezd českých právníků, který se konal v květnu roku 2022 v pražském Karolinu a na něž navazuje letos opět v pražském Karolinu druhý sjezd českých právníků s tématem digitalizace. Pokud jde o pojem právnických sjezdů obecně, tak sjezdy jakožto shromáždění nejrůznějších skupin se staly ve střední Evropě ve druhé polovině 19. století oblíbenou platformou pro shromažďování nejrůznějších skutečně skupin, s tím, že od roku 1904 se na našem území začínají shromažďovat tímto způsobem též čeští právníci. Tento způsob shromažďování je spojen skutečně nejrůznějších skupin, je spojen s politickou liberalizací, ke které u nás došlo po pádu takzvaného bachovského absolutismu a v podstatě v období, které je spojeno s příznivou právní úpravou na úrovni spolčování, shromažďování, která vlastně vyvrcholila přijetím takzvané prosincové ústavy v roce 1867 a přijetím příslušných zákonů o spolčování a shromažďování. Právnické sjezdy byly historicky pravidelně uskutečňované shromáždění právníků k projednání předem stanovených odborných nebo stavovských otázek, a to primárně za těmito účely. Tím prvním účelem, který jsem vymezil, je účel legislativně doporučující. To znamená, že hlavním smyslem jedním z takových těch hlavních smyslů těch sjezdů bylo přispívat ke kultivaci právního řádu, navrhovat určité úpravy určité změny v právní úpravě a novely v právní úpravě. Dalším účelem právnických sjezdů byl účel aplikační, interpretační, to znamená, že sjezdy sloužily dále k výměně tedy odborných názorů právníků a k řešení interpretačních či aplikačních otázek, které v tehdejší době byly v právu nejasné nebo sporné, nebo zkrátka zajímavé. No a nakonec ten účel sjezdu byl ryze společenský. Nesmíme zapomínat, že právnické sjezdy byly
ryze společenskými akcemi, zejména společenskými akcemi, v rámci kterých docházelo k navazování profesních kontaktů, sdílení dobré praxe mezi tehdejšími právníky napříč nejrůznějšími právnickými profesemi, advokáty, notáři, soudci. Ale i ten obsah, nebo ten obsahový rozměr těch právnických sjezdů směřoval navenek a směřoval vlastně, sledoval jakési společenskou úlohu právníků ve státu a společnosti. Abych mohl lépe prezentovat tyto účely, tak jsem vybral pár dobových otázek, sjezdových otázek, kterými se právnické sjezdy zabývaly. Vidíme v té první kategorii nebo v tom prvním řádku té tabulky ty typicky legislativně doporučující otázky, stanovované často způsobem, zda se doporučuje či nedoporučuje určitá úprava. Stejně tak si můžeme povšimnout právě těch aplikačních interpretačních otázek, které jsou zase stanovené vyloženě tak, aby poskytly to dané řešení pro ty zúčastněné právníky na těch sjezdech, jak tedy řešit či neřešit určitý právní problém. No a společenské otázky můžeme si všimnout témat, které jdou jako červená nit skutečně napříč těmi sjezdy, jako byl například úprava právnického studia, výchova soudcovského dorostu nebo například spoluúčast právníků v lidovýchově. Právnické sjezdy měly historicky, nebo každý právnický sjezd měl poměrně jasně stanovenou organizační strukturu. Na právnických sjezdech se významně podílely sjezdové orgány, které byly definované sjezdovými řády, tedy jakýmsi souborem organizačních a jednacích pravidel, které jasně definovaly způsob a organizaci těch jednotlivých sjezdů. Já jsem ty sjezdové orgány rozdělil na orgány organizační a odborné s tím, že organizační orgány to byly ty, které skutečně zajišťovaly to samotné technické zajištění sjezdu, byly to často samoustanovené orgány těch organizačních spolků, které se na sjezdech podílely. No ale daleko významnější a klíčové jsou právě ty orgány odborné. Ty jsem ještě rozdělil dále na sekce, rozdělené často dle právních odvětví nebo profesí, a sjezdové plénum. S tím, že naprosto klíčovým orgánem byly právě ty zmiňované sekce. Sekce právnických sjezdů měly poměrně vysokou míru autonomie a byly to právě tyto orgány, které stanovovaly ty sjezdové otázky. To znamená, úkolem těch sekcí bylo stanovit sjezdové otázky, vybrat k těm daným sjezdovým otázkám odborné příspěvky, které mohli vlastně posílat jakýkoliv právníci z českých zemí. A přičemž následně se tyto písemné příspěvky staly podkladem pro odbornou diskuzi těch právníků na daném sjezdu. Čili sjezd fungoval tak, že kdo na něj přijel, se neúčastnil nějaké hromadné celkové diskuze, ale vždy se účastnil té diskuze v rámci té konkrétní dané sekce. Ty sekce potom následně k těm stanoveným otázkám na podkladě té diskuze, která na sjezdu proběhla, poté v podstatě přijímali jakési sjezdové usnesení, které potom právě následně doschvalovalo ještě sjezdové plénum, což byl závěrečný orgán každého sjezdu, který jaksi pro forma jenom ještě doschvaloval a seznamoval i ostatní účastníky sjezdu s tím, co bylo vlastně na sjezdu přijato za usnesení, tedy jakýsi závěr toho sjezdu navenek. Závěry, které potom byly vlastně publikovány ve sjezdové publikaci. Pokud jde o fenomén právnických sjezdů v Evropě, tak tu tradici právnických sjezdů zahájili němečtí právníci, a to už v roce 1860. Není bez zajímavosti, že tady ty německé Juristentage se v podstatě bez většího přerušení a v určité pravidelnosti konají v podstatě od toho roku 1860 až do dnešního dne. Přičemž ty sjezdy původně byly organizovány za účelem sjednocení německého práva, neboť v té době ještě v Německo řešilo otázku svého sjednocení a právnické sjezdy v Německu tímto chtěli přispět nějakým způsobem těm otázkám sjednocení na poli práva.
Když se pak podíváme na další právnické sjezdy ve střední Evropě, tak si lze povšimnout, že skutečně sjezdy právníků se staly fenoménem napříč Evropou. Jistě zaujme ten rok 1904, který je tedy spjat se začátkem sjezdové činnosti českých právníků, ale zaujme také rok 1961, kdy své sjezdy začali pořádat rakouští právníci. Nabízí se otázka, proč tak pozdě. Ten důvod je nasnadě. Rakouští právníci totiž se historicky cítili být právě součástí těch sjezdů německých. To znamená, oni se historicky účastnili sjezdů německých, nicméně právě čeští právníci, kteří jakožto občané nebo příslušníci habsburské monarchie se byli přizýváni na ty německé sjezdy, tak se těchto sjezdů německých přirozeně účastnit nechtěli. Když čeští právníci navrhovali rakouským, aby se jaksi odtrhli od těch německých a založili si své rakouské právnické sjezdy, tak rakouští právníci s touto ideou se jaksi nestotožňovali nebo nepodpořili tento návrh, no a tak českým právníkům v zásadě nezbylo nic jiného, než si uspořádat právnické sjezdy vlastní. Čili ten neúspěch českých právníků, ty neúspěchy pokusů českých právníků o zřízení samostatných sjezdů v Rakousku a zároveň období největšího rozmachu české právní vědy, kterou zastupuje na našem území zakladatel moderní české civilistiky a také české právní vědy Antonín Randa, vedlo nakonec k tomu, aby čeští právníci tedy uspořádali sjezd vlastní, aby tím sjezdem vlastně upozornili na svou existenci v rakouské monarchii a na svébytnost české právní vědy v rakouské monarchii. Ta myšlenka pořádání sjezdu poprvé zazněla na akci, která byla uspořádána za účelem tedy odhalení pomníku Viktorina Kornela ze Všehrad, tedy významného českého právníka. Stalo se tak v říjnu 1901 v Chrudimi, tedy v rodném městě Viktorina Kornela ze Všehrad. Přičemž tu akci tehdy uspořádala právnická jednota, jakožto vlastně předchůdkyně dnešní jednoty českých právníků a jakožto nejstarší spolek českých právníků. Ta akce měla silný nacionální apel a vlastně na této akci skutečně poprvé zazněla právě ta myšlenka uspořádání samostatných českých právnických sjezdů, kterou vyslovil druhý starosta právnické jednoty, zapomenutá osobnost, pražský advokát Jan Javůrek během společenského večera. Na fotografiích si můžete povšimnout tedy historické podoby pomníku Viktorina Kornela ze Všehrad. Ta barevná fotografie tedy potom vyobrazuje současnou podobu. Připojil jsem také výtažek z Národních listů, který vyzýval české právníky k přispění na pomník Viktorina Kornela ze Všehrad a aby se zúčastnili této jaksi národnostně laděné akce. A chtěl bych zdůraznit, že nešlo, i když byla národnostně laděná, nebo byl tady jakýsi národnostní podton této události, tak nešlo o žádnou akci, která by měla být vzdorem rakouské monarchii. To nelze říct ani o tom právnickém sjezdu, který se nakonec konal v roce 1904 v Praze, o kterém budu za chvíli hovořit. Na dalších fotografiích bych rád ještě připomněl osobnost Antonína Randy a Jana Javůrka s tím, že na tom barevném obrázku si můžete všimnout pohlednice zachycující tehdejší východočeské průmyslové muzeum v Chrudimi, kde právě proběhl ten jakýsi závěrečný banket, na kterém byla vznesena ta samotná myšlenka právnických sjezdů českých právníků. První vědecký sjezd českých právníků, první vědecký všeprávnický sjezd českých právníků, jak se celá akce oficiálně nazývala, byl tedy uspořádán právnickou jednotou podle slibu daného při odhalení pomníku Kornela ze Všehrad. Konal se tento sjezd v Praze v květnu roku 1904, byl zahájen v podstatě v Národním muzeum a následně probíhal v prostorách pražského Karolina s tím, že byl následně ukončen na staroměstské radnici. Předsedou toho sjezdu byl přirozeně Antonín Randa, který svou osobností celou akci zaštítil.
a záštitu nad akcí převzal kníže a vlastně nejvyšší zástupce českých zemí v Rakousku Jiří Kristián z Lobkovic. Jednateli toho sjezdu, tedy takovými osobami, které jaksi celý sjezd technicky organizačně zabezpečili a připravili, byli pánové Josef Václav Bohuslav a Vilém Pospíšil, tehdy poměrně ještě nevýznamné osobnosti, nicméně připomněl bych, že se jedná právě o významné osobnosti meziválečného práva. Josef Václav Bohuslav působil jako soudce Nejvyššího správního soudu a sestavil vlastně sbírky rozhodnutí tohoto soudu, které jsou dodnes citovány, a Vilém Pospíšil potom byl významný národohospodář a vlastně první guvernér Národní banky československé, kterého pak ve funkci vystřídal Karel Engliš. Účastníků sjezdu bylo 1300, byla tady skutečně snaha o co nejširší účast právníků z českých zemí. Proto za tímto účelem byli v jednotlivých krajích českých zemí zřízení sekční jednatelé, aby propagovali myšlenku sjezdu, aby skutečně sjezd navštívilo co nejvíce právníků z Čech, Moravy a Slezska. Pro účely odborného projednání otázek byly zřízeny tedy 4 sekce pro právo civilní, civilní soudní řád, trestní právo a veřejné právo a národohospodářskou politiku. Cílem toho sjezdu tedy bylo projednat stavovské, organizační a legislativní otázky, které tedy byly zajímavé a v právu neřešené a striktně byly vyloučeny politické otázky, a zároveň tím sjezdem poukázat na tu svébytnost české právní vědy, která vlastně zažívá svůj největší rozmach skutečně na přelomu století. Výstupem tohoto sjezdu, ale i každého dalšího sjezdu byla rozsáhlá sjezdová publikace, zachycující jak ty odborné příspěvky, na jejichž podkladě probíhaly sekční diskuze, ale také i samotná jednání těch sjezdů a jejich vlastně usnesení. Kromě publikace byl tehdy vydán i almanach českých právníků, který redigoval lékař Michal Navrátil. Je zajímavé, že ten almanach obsahuje asi 600 biografií českých právníků a asi necelých 200 fotografií, dobových fotografií. Rád bych vypíchnul, že závěrem tohoto sjezdu byl například vznesen požadavek, aby brzy na Moravě byla zřízena druhá česká univerzita, čili už v této době můžeme spatřovat myšlenky směřující k založení druhé české univerzity u nás, ale šlo například o požadavek, aby se brzy další sjezd právníků konal brzy na Moravě, tedy v Brně, a aby jej uspořádala právnická jednota moravská, čili mladší sestra té právnické jednoty pražské. V prostředí Rakouska-Uherska se již žádný takový sjezd nekonal. V právnické jednotě moravské se sjezd uspořádat nepodařilo. Je poměrně paradoxní, že ona se o to sice pokusila, ale to způsobem, že vyzvala k organizaci sjezdu právnickou fakultu v Praze, aby v Brně uspořádala sjezd, což samozřejmě, nebo přirozeně, děkan tehdejší právnické fakulty, České právnické fakulty Univerzity Karlo Ferdinandovy Josef Gruber odmítl. Další sjezd se tak konal potom až v prostředí meziválečného Československa. Tady opět na fotografiích můžeme vidět tady pány jednatelé, ale kromě nich dobové dokumenty, respektive dobovou pozvánku na tento první vědecký sjezd českých právníků, kterou jsem úplnou náhodou našel založenou v jedné z těch sjezdových publikací v naší knihovně naší fakulty. Ke každému sjezdu jsem pro vás připravil tabulku s výběrem otázek, které každý sjezd řešil k té dané patřičné sekci. Můžeme si všimnout, že u prvního vědeckého všeprávnického sjezdu bylo stanoveno celkem 17 otázek, s tím, že co je společné všem těm otázkám, můžeme zde vidět otázky směřující k tehdejšímu vědecko-průmyslovému pokroku, ať už je to třeba ta první otázka k civilnímu právu, zdali je třeba doplnit soustavu soukromého práva novým oddílem o ochraně sil přírodních, čili energií, elektřina, teplo a tak dále. Vidíme tady významně procesní otázky, ale také otázky spojené se socioekonomickým vývojem, se socioekonomickými fenomény, jako byl
alkoholismus v té době nebo například sociální pojišťování v Rakousku. Jak už jsem řekl, další sjezd se tedy konal v meziválečné době, a to v prostředí první Československé republiky. Ten sjezd byl uspořádán tedy podle slibu daného na prvním sjezdu v Brně. Organizace se tedy ujmula skutečně Právnická jednota moravská. Tady v Brně se sjezd konal převážně v budově České vysoké školy technické, tedy v budově dnešní Fakulty stavební Vysokého učení technického. Konal se opět tedy ve stejném termínu na přelomu května-června roce 1925, čili letos tento sjezd v podstatě slaví své 100. výročí. Předsedou tohoto sjezdu byl jmenován tehdejší druhý prezident Nejvyššího soudu a zdejší vyučující civilního práva procesního František Vážný. Záštitu nad sjezdem převzal Tomáš Garrigue Masaryk, no a tajemníkem, čili zase takovou tou organizační osobou hlavní sjezdu byl profesor občanského práva na Právnické fakultě v Brně Jaromír Sedláček. Účastníků sjezdu bylo tehdy 1200. Tento počet účastníků glosoval poté ve svém časopise František Wehr, čili jeden z hlavních protagonistů sjezdu, a připomínám první děkan Právnické fakulty v Brně, takže byl počet dostatečný, nikoliv impozantní. On narážel na to, že sjezdu se neúčastnilo tehdy celá řada osobností a poukazoval zejména na pražské akademiky, že do Brna jezdí pouze ke komisím nebo na pohřby. Vyčítal dokonce i, nestřílel tedy jenom do cizích řad, ale vyčítal i některým akademikům z Brna, že se sjezdu neúčastnili, což je poměrně vypovídající, nebo respektive je to poměrně zajímavé. Na sjezdu bylo zřízeno celkem 5 sekcí. Vidíme tady nově, že tady máme sekci pro finanční právo, které se v této době začalo etablovat jako samostatné právní odvětví. Cílem sjezdu tentokrát bylo projednat vybrané legislativní otázky a tím přispět k jednotné kodifikaci československého právního řádu, který by odpovídal moderním společenským a hospodářským potřebám. Musíme si totiž uvědomit, že ten sjezd probíhá už tedy v prostředí Československé republiky, která řeší od svého vzniku zásadní problém, který v právní historii označujeme jako právní dualismus. To znamená, že na českém území byly recipovány původně rakouské zákony a na slovenském území uherské, čili existovalo zde v unitárním státě v podstatě existovaly zde 2 právní řády. Tento problém byl jakýmsi leitmotivem po celém meziválečné období, kterým se právníci zabývali nejen na právnických sjezdech, ale jak ještě dneska budu hovořit, ani právnické sjezdy významněji nenapomohly řešení tady tohoto právního dualismu. Byť ty sjezdy měly takovou ambici a pokoušeli se o to. Tím, že sjezdy řešili právě ten dualismus a ty otázky spojené s československým právem, tak byly významně státně podpořeny. Vláda i už na ten druhý sjezd československých právníků v zásadě poskytla asi 120 000 korun. Je zajímavostí, že například Ministerstvo unifikací, které vlastně bylo zřízeno za účelem unifikačního problému a v jehož zájmu by více než u jiných ministerstev měla být podpora takové akce, přispělo vlastně částkou nejmenší, a to pouhou částku, jestli se nemýlím, 10 000. Ono to vypovídá o dalším důležitém kontextu, že toto ministerstvo bylo špatně organizované. Ono dokonce tu částku 10 000 musela Právnická jednota moravská ještě několik let po sjezdu vymáhat. A vypovídá to i o tom, že tady bylo ministerstvo podfinancované a je to jeden z dalších důkazů, proč se zřejmě ta meziválečná unifikace nezdařila, neboť nebyla dobře organizačně zajištěna ani na straně těch příslušných orgánů státní správy. Výstupem sjezdu byla opět rozsáhlá publikace a co se týká závěru sjezdu, tak zde byl požadavek, aby se brzy další sjezd konal po 5 letech, tentokrát v Bratislavě v roce 1930 a byl vznesen také požadavek, aby byl zřízen stálý výbor právnických sjezdů v Československu. Nicméně žádný takový výbor nikdy vlastně ustanoven nebyl.
Na fotografiích bych rád připomněl Františka Vážného, Jaromíra Sedláčka. Můžete si všimnout také historické fotografie České vysoké školy technické, dnešní fakulty stavební v Brně, a fotografii z auly závěrečného plenárního zasedání této fakulty, kde vlastně, když jsem říkal, že se sjezdu zúčastnilo asi 1200 právníků, tak tato místnost čítá asi 300 míst, tak si dokážete představit, že se mnozí účastníci ani na závěrečné plénum nedostalo. Z těch dobových zpráv vyplývá, že mnozí stáli na chodbách a vlastně se ani nemohli všichni účastnit plnohodnotně té akce. A to bylo typické i pro ty další právnické sjezdy, které skutečně byly z dnešního pohledu masovými akcemi. Opět jsem připravil tabulku s vybranými otázkami, kterými se sjezd zabývá. Jak už jsem říkal, takovým tím hlavním tématem toho sjezdu nebo motivem bylo řešení toho právního dualismu a unifikace tehdejšího právního řádu, čili to je společné těm všem otázkám. Vidíme tady požadavek na jednotnou kodifikaci v právních norem o finančním hospodářství státu, ale vidíme tady i celou řadu dalších otázek, které mohou být z dnešního pohledu kuriózní, ať už jde o otázku úpravy vzduchovodní hypotéky, nebo za mě otázka, která může být i z dnešního pohledu aktuální, otázka trestnosti, vyhnání plodu a homosexuality. Co je zajímavé, že k těm 24 otázkám, které na sjezdu byly vlastně stanoveny, bylo doručeno 57 odborných prací, což byl jeden z důvodů, proč ani ten sjezd nestihl všechny ty práce projít a prodiskutovat. Takže zde nebyl v podstatě naplněn ten program sjezdu. Další sjezd právníků se tedy konal skutečně tak, jak bylo rozhodnuto na druhém sjezdu, a to v roce 1930 v Bratislavě. Organizace se ujmula nově zřízená další vlastně pobočka právnické jednoty na Slovensku, tedy právnická jednota na Slovensku a Podkarpatské Rusy, která byla vlastně založena v roce 1920. Sjezd se tedy konal na hlavním městě Slovenska v Bratislavě. Probíhal především v Slovenském národním divadle. Konal se tentokrát v říjnu, tedy na podzim roku 1930. Předsedou sjezdu byl jmenován tehdejší prezident Vrchního zemského soudu Vladimír Fajnor a pozdější první prezident Nejvyššího soudu Československé republiky. Záštitu nad sjezdem převzal opět prezident republiky Masaryk, ale ten se také sjezdu osobně účastnil. Tajemníkem sjezdu se stal jednatel právnické jednoty na Slovensku Cyril Bařinka, zajímavá osobnost, o které bych se chtěl ke které se ještě vrátím později. Velmi aktivní právník, který skutečně dodal této akci nevídanou podobu, řekl bych, o čemž vypovídá i ten počet účastníků, neboť toho sjezdu se skutečně účastnilo až 3000 právníků, čímž podle mě tato akce představuje jednu z nejrozsáhlejších a největších právnických akcí ve střední Evropě. Bařinka tu organizaci sjezdu pojal skutečně velkolepě. On kromě tedy těch odborných sekcí nebo odborů nechal zřídit i správní odbory, byl to například odbor, tedy organizační odbory, byl to například odbor pro hospodářství, propagaci sjezdu, pro dopravu, uvítací výbor, zábavu, ubytování a tak dále. Čili každý ten správní odbor, složený z určitých členů, se zabýval tou danou otázkou tak, aby skutečně ten sjezd proběhl pro tolika účastníků hladce. Například byly domluveny u státních drah slevy na jízdném, byla dojednána sleva na jízdném po Bratislavě, bylo dojednáno ubytování v bratislavských internátech a hotelích a tak dále. Byla zajištěna i poměrně pestrý zábavný program, a to nejenom pro pány účastníky, právníky, ale i jejich dámské doprovody. Například v podobě autovýletů okolí Bratislavy nebo výletů do Karnunta, do rakouského Karnunta a tak dále.
Jak už jsem řekl, ten sjezd z mého pohledu byl skutečně největším sjezdem právníků ve střední Evropě v meziválečné době. Cílem toho sjezdu bylo v zásadě navázat na úspěch druhého sjezdu právníků v Brně. Výstupem tentokrát nebyla rozsáhlá sjezdová publikace se záznamem všech těch výsledků, ale pouhý sborník těch odborných prací, které se staly podkladem pro odbornou diskuzi právníků v těch jednotlivých sekcích a odborech. A opět byl vydán almanach českých právníků, tentokrát čítající na 2000 biografických hesel. Není bez zajímavosti, že Cyril Bařinka během třetího sjezdu československých právníků stihl dojednat další sjezd, a to první sjezd právníků slovanských států, což byla další masová, ale tentokrát ryze mezinárodní akce právníků, která se konala opět v Bratislavě v roce 1933. Byl zde vznesen plán, aby se další právnický sjezd vlastně konal po 2 letech, a to v Praze. Nicméně v Praze se již žádný další právnický sjezd, tedy žádný 4. sjezd československých právníků neuskutečnil. Tím důvodem bylo to, že právnická jednota v Praze považovala ty 2 roky na přípravu jako velmi krátkou dobu, a musíme si také uvědomit, že ve 30. letech naplno vypuká celosvětová hospodářská krize, a tak uspořádání sjezdu pro právnickou jednotu v Praze bylo náročné právě i z těch, nebo nebylo možné i právě z těch finančních důvodů. Toho nadpisu na tomto slajdu si můžete všimnout sjezdového odznaku. Jedná se o originál sjezdového odznaku, který se mi podařilo získat do mých sbírek. Můžete si všimnout tedy toho názvu Bratislava, ročníku konání, ale taky toho zvláštního poskládání barev. Tehdy byl záměr, aby ten podklad toho odznaku tvořila československá státní vlajka, nicméně ministerstvo vnitra, které bylo nutné požádat o využití podoby československé státní vlajky pro účely odznaku, takovou žádost, nebo tuto žádost odmítlo, a i proto dostal ten odznak tuto podobu. Když se zase podíváme na ty jednotlivé témata, který sjezd řešil, tak tentokrát bylo striktně řečeno, aby byly pro každý odbor stanoveny maximálně 3 otázky, aby se stíhaly všechny otázky projednat. Opět tím hlavním motivem je tady ta unifikace práva. A nejen unifikace, ale snaha podat vládě československé skutečné usnesení, které by reflektovaly nejenom teda unifikaci, ale skutečně i to, aby to nové právo unifikované bylo moderní a odpovídalo dobové hospodářské, sociální potřebě. Když bych měl představit fotografie opět, tak toto je fotografie, kterou se mi podařilo získat přímo od pamětnice, od paní Bařinkové, tedy rodinné příslušnice Cyrila Bařinky, kterého můžete spatřit právě s tím telefonem uprostřed fotografie u okna. U stolu by snad měli sedět jeho děti, dcera Dagmar a syn Cyril, budoucí právník. Toto je fotografie zachycující sjezdovou kancelář, kterou Cyril Bařinka nechal pro přípravu sjezdu zřídit. O její, řekl bych, pracovní vytíženosti hovoří ta korespondenční statistika, kterou jsem dohledal. To je téměř 37 000 odeslaných dopisů a necelých 10 000 dopisů přijatých. Že Bařinka pojal sjezd skutečně velkolepě, o tom vypovídá i to, že rozeslal asi 1000 pozvánek do zahraničí, do zemí, které by z dnešního pohledu mohly být považovány až za exotické. Vidíme tady pozvánky do zemí jako Japonsko, Salvador, Chile, Egypt, Nový Zéland a tak dále. Je otázka, co od toho vlastně sám Bařinka očekával, ale jak za chvíli uvidíte, tak případná zahraniční účast organizaci sjezdu přinesla jenom starosti a problémy. To, že byl sjezd masivně propagován, vypovídá i toho, že ho sledovalo 176 periodik. Vůbec periodika a časopisy se staly hlavním zdrojem pro účastníky těch tehdejších sjezdů. Tady se dozvídali právníci, jakým způsobem se na sjezd mají přihlásit, jaký je program sjezdu, jaké otázky se budou na sjezdu řešit a tak dále. A napsáno bylo o sjezdu asi 830 tiskových zpráv v novinách a periodicích. Tady ještě na fotografii Cyril Bařinka.
Cyril Bařinka byl původně z Moravy, narodil se u Uherského Hradiště v Bohuslavicích nad Vláří a on působil v celé meziválečné době jako advokát v Bratislavě v advokátní kanceláři Emila Stodoly, se kterým zakládal společně Vladimírem Fajnorem právnickou jednotu na Slovensku. On si skutečně z těch meziválečných sjezdů udělal, řekl bych, živnost. Kromě tady toho 3. sjezdu československých právníků, on uspořádal už ten zmiňovaný sjezd právníků slovanských států, ale uspořádal také ten sjezd unifikační v roce 1937, uspořádal celou řadu slovenských nebo právnických sjezdů slovenských. Účastnil se taky těch právnických sjezdů německých právníků v meziválečném Československu. A co je zajímavé, že po roce 1945 byl odsouzen k trestu odnětí svobody, kdy v souvislosti tady s organizací těch právnických sjezdů bylo zjištěno, že zpronevěřil asi 60 000 tehdejších korun, což je poměrně pikantní informace a taková zajímavost, kterou se mi podařilo dohledat v Moravském zemském archivu. Na další fotografii potom bych rád připomněl Vladimíra Fajnora jakožto budoucího prvního prezidenta Nejvyššího soudu Československé republiky. Bařinka si o sjezdu vedl poměrně podrobné informace. Tady vidíme tabulku s přehledem účastníků sjezdu domácích a zahraničních. Zaujme, že nejvíce se sjezdu zúčastnili tehdy soudci. Z té zahraniční účasti pak zaujme účast 2 japonských právníků a to je právě to, na co jsem tady v předchozích slovech již narážel. Podařilo se mi v Lidových novinách dohledat jakési avízo s výzvou po japonském tlumočníkovi, neboť 2 japonští právníci skutečně reflektovali Bařinkovu pozvánku do Československa, do Bratislavy. Právníci přijeli, ale jak se zdá, tak, nebo jak vyplývá z toho článku, který nyní můžete vidět, nebo z toho avíza, tak právníci japonští neovládali žádný jiný jazyk než japonštinu, tudíž nikdo nebyl s nimi schopen domluvit a tudíž pouze zaměstnali organizaci toho sjezdu, aby prostě na poslední chvíli v předvečer sjezdu ještě zháněla tlumočníka. Netuším, jak to s tím tlumočníkem dopadlo a netuším ani, jak to dopadlo s japonskými právníky, ale přijde mi to zajímavé a přijde mi to poměrně roztomile vypovídající o tom v kontextu toho zamýšlení, proč vůbec Bařinka do Bratislavy se zval tyto národnosti. Když se podíváme na další fotografii, tak to je fotografie pořízená z pohledu Slovenského národního divadla k hotelu Carlton, čili je to pohled na Hvězdoslovovo náměstí v Bratislavě. Vidíme, že sjezdu se účastnilo tehdy skutečně mnoho účastníků. Tehdejší kapacita Slovenského národního divadla nestačila všem, aby se mohli účastnit zahajovacího zasedání sjezdu a ani toho závěrečného. Takže mnozí účastníci sjezdu ten sjezd vlastně pozorovali nebo poslouchali z reproduktorů, které přenášely vlastně to dění zevnitř toho divadla, kde vlastně slavnostně sjezd zahajoval prezident republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Když se podíváme na ty další fotografie, tak ty právě zachycují účast Masaryka na sjezdu v Bratislavě. Ta velká fotografie jeho přivítání, nebo Masarykovo přivítání ze strany Vladimíra Fajnora v budově Slovenského národního divadla. Na další fotografii nahoře vpravo můžeme vidět Masaryka vlastně v průvodu od hotelu Carlton do Slovenského národního divadla a pod tím záběr ještě z bratislavského nádraží a přijetí Tomáše Garrigua Masaryka na nádraží v Bratislavě. Kromě těch velkých právnických sjezdů organizovaných právnickými jednotami v Československu se, jak už jsem naznačil, konalo v Československu celá řada dalších sjezdů. Jedním z nich byl i první sjezd právníků slovanských států. Šlo o společný projekt československých, polských, bulharských a jugoslávských právníků,
který v podstatě na tom 3. sjezdu československých právníků dohodnul nebo zorganizoval, vymyslel právě Cyril Bařinka. Ten sjezd se tedy konal v roce 1933, předsedal mu tehdejší profesor z právního práva Jagellonské univerzity Kazimíř Kumaněcký, který se tedy sjezdu nakonec ani nezúčastnil, neboť onemocněl. Záštitu převzal ministr spravedlnosti Alfred Meissner, no a tajemníkem přirozeně, generálním tajemníkem sjezdu byl přirozeně Cyril Bařinka. Sjezdu se účastnilo asi 1500 účastníků a jeho cílem bylo řešení otázek unifikace práva v jednotlivých státech a s důrazem na kolizní normy. Což je velmi zajímavé. Musíme si uvědomit, že unifikaci práva neřeší v meziválečné době jen Československo, ale také Polsko, Jugoslávie a nakonec i Bulharsko po rozpadu Rakouska-Uherska a po první světové válce. No a tady právě první sjezd právníků slovanských států měl ambici přispět jednak unifikaci v jednotlivých státech, ale taky k jednotnému. Vznikl zde jakýsi unifikační projekt s cílem zaměřený na kolizní normy. Ten projekt byl nazván jako Codex vel Conventio Juris Privati Internationalis Slavorum, což měl být jakýsi společný kodex všech těchto národů nebo států, umožňující společný a vzájemný obchod. Je zajímavé, že ten kodex byl navržen na podkladě občanského zákoníku nebo návrhu občanského zákoníku z roku 1931. A jeho přípravu si vzal pod sebe právě 8. odbor pro mezinárodní právo. Vidíme, že těch odborů na sjezdu byla zřízena celá řada, poměrně kuriózní. Mi přijde i ten 7. odbor pro dějiny slovanského práva nebo ten odbor 10. pro právní sociologii. Když se podíváme na sjezdovou statistiku, tak vidíme, že přirozeně nejvíce právníků se tohoto sjezdu zúčastnilo z Československa, asi 1100 z celkových 1500. Nechám k vašemu projití očima pouze. Jistě zaujme ta druhá fotografie, a to je jakýsi slovník speciálně připravený pro účely sjezdu. Tento slovník sestavila speciálně ustanovená jazyková komise, která vlastně jako předpokládalo se, že ti účastníci se nějak přirozeně domluví na tom sjezdu tak, že vlastně, nebo předpokládalo se, že ty jazyky těch jednotlivých účastníků jsou si podobné a že se navzájem právníci dorozumí, ale přesto byl vlastně pro účely sjezdu připraven slovníček. Což mně přijde jako velmi zajímavé, byl průběžně publikován v časopisu Právný obzor a byl průběžně aktualizován před tím samotným zahájením sjezdu. Tady ještě ve fotografii Kazimíř Kumaněcký, fotografie se zahájení sjezdu ve Slovenském národním divadle. Ta stojící osoba vpravo je právě Cyril Bařinka, který údajně přečítá telegram od bulharského cara. Bulharského cara, který Cyrilu Bařinkovi spolu s jugoslávským králem udělili za uspořádání sjezdu nejvyšší státní vyznamenání, a to údajně za smíření tehdy nesmířitelných bulharských a jugoslávských právníků. Skutečně zase nebýt Cyrila Bařenky, tak se žádný takový sjezd neuskuteční. O tom svědčí to, že žádný další druhý sjezd slovanských právníků se nekonal, přestože se počítalo, že v roce 1936 se ujmou té organizace polští právníci, ale vzhledem k zhoršující se mezinárodní situaci v Evropě a vzhledem k nezájmu polské strany organizovat takový sjezd se žádný další takový projekt už realizovat nepodařilo. Cyril Bařinka skutečně k organizaci toho sjezdu navštívil na vlastní pěst všechny ty uvedené státy, dokonce tím vzbudil rozruch na ministerstvu zahraničních věcí, kterého se začaly nezávisle na sobě doptávat zahraniční protějšky na to, jaké mají na sjezd vyslat oficiální své zástupce, z čehož se přirozeně ministerstvo zahraničí polekalo a tak si nechalo Cyrila Bařinku předvolat do Bratislavy na zemský úřad, aby podal vysvětlení, co organizuje, jakou akci chystá. Tohle byla vlastně Bařinkova chyba, neboť on potom vláda, když rozhodovala o jakési podpoře toho sjezdu, tak veškerou podporu zamítla jednak z důvodu ekonomické krize, ale taky právě
nebo té hospodářské krize, ale právě z důvodu tady toho počínání bařinky skutečně na vlastní pěst. Dalším sjezdem, který se konal v meziválečné době, byl v roce 1936 první odborový sjezd československých právníků s takovým dovětkem za pravdu a řád. Ten sjezd tentokrát nebyl organizován jako odborný, ale měl to být ryze profesní sjezd, jehož cílem mělo být řešit otázky aktuálních stavovských problémů. Takovým aktuálním stavovským problémem, který je aktuální mimo jiné i v dnešní době, bylo pokoutnictví, nebo chcete-li vinklářství. A to nejen vinklářství advokátní, nebo na straně advokacie, ale taky při výkonu notářství. Velkým tématem taky byla výše mezd, například soudců v pohraničních oblastech Československa, anebo právnické studium. Čili účelem toho sjezdu bylo skutečně řešit tady ty stavovské problémy a jednotlivých právnických profesí, čemuž odpovídala i struktura těch jednotlivých sekcí. Můžete si všimnout, že teď tady máme sekce odpovídající jednotlivým právnickým profesím. Ten sjezd zorganizoval spolek nazvaný jako Ústředí československých právníků. Původně tento spolek byl zřízen jako sbor pro postavení a udržování právnického domu v Praze. Nicméně žádný takový právnický dům nakonec postaven nebyl, ale je důležité připomenout tento spolek československých právníků, který právě v meziválečné době začal jaksi být konkurenčním spolkem a aktivnějším spolkem na poli právě tady těch sjezdových činností. Když si uvědomíme, že vlastně právnická jednota v Praze nebyla schopna uspořádat ten 4. sjezd československých právníků, tak tady jakési iniciativy se tady chytá právě Ústředí československých právníků. Sjezd se tedy konal v roce 1936, zahájen byl v budově Národního shromáždění v pražském Rudolfinu a probíhal pak na půdě právnické fakulty v Praze. Předsedou toho sjezdu byl tehdejší děkan právnické fakulty Václav Hora, významný československý odborník na civilní právo procesní. Záštitu převzal Edvard Beneš, který tedy nedorazil na ten sjezd nakonec, a tajemníkem a organizátorem sjezdu byl významný československý poštovní právník a telegrafní právník, jak on sám sebe označoval, a rada tehdejšího ministerstva pošt a telegrafu Otto Kučera, který skutečně zapojil soustavu pošt v Československu do organizace a propagace tohoto sjezdu. Dokonce zřídil sjezdovou kancelář, která sídlila na tehdejší hlavní poště v Praze. Sjezdu se účastnilo asi 1500 účastníků. Tady ještě fotografie z plenárního zasedání sjezdu, zahajovacího zasedání sjezdu. Jistě zaujme na první fotografii pod pomníkem Masaryka, který dominoval tehdejšímu národnímu shromáždění nebo poslanecké sněmovně národního shromáždění, jediná žena, která se sjezdu zúčastnila, a byla to tehdejší jednatelka toho Ústředí československých právníků Anděla Kozáková-Jirová, připomínám, první doktorka práv, promovaná doktorka práv v Československu, a uvádí se také jako první vůbec notářka ve střední Evropě. No a nakonec bych také rád ještě připomenul Václava Horu a Otto Kučeru. Skutečně posledním celostátním sjezdem právníků v meziválečném Československu byl první unifikační sjezd československých právníků. Jehož organizace se ujmul opět Cyril Bařinka pod záštitou právnické jednoty na Slovensku a Podkarpatské Rusy. Místem konání byla opět Bratislava. Tentokrát se sjezd konal na půdě nově postavené právnické fakulty Univerzity Komenského. Konal se sjezd ve stejném datu, přesně o rok později oproti tomu prvnímu odborovému sjezdu v roce 1937. Předsedou byl jmenován tehdejší prezident Vrchního zemského soudu Gejza Okáli a záštitu a osobní účast na sjezdu přislíbil ministerský předseda Milan Hodža, který si velmi dobře uvědomoval tu neřešenou nebo dosud nevyřešenou problematiku a unifikace právního řádu v Československu. Ten sjezd samotný je z mého pohledu důkazem toho, nebo důkazem vrcholu frustrace československé právnické veřejnosti z neutěšeného
problému právního dualismu. I proto byl celý ten sjezd zorganizován. Očekávalo se skutečně od něj, že nějakým způsobem významně přispěje k unifikaci právního řádu. Za tímto účelem vlastně byly zřízeny opět i ty sekce pro unifikaci těch jednotlivých právních odvětví. Nicméně skutečně ani tento sjezd významně k unifikaci toho právního řádu nepřispěl, přestože ta očekávání v tomto smyslu byla velká. Když si uvědomíme, že vlastně za rok od konání tohoto sjezdu vlastně už máme Mnichov a Československo, které řeší vlastně svou existenční otázku, tak tento sjezd už můžeme považovat jako za jakousi labutí píseň na řešení unifikačního problému. Když se podíváme na fotografie, určitě zaujmou dobové ilustrace ze sjezdové publikace, které právě vypovídají o tom, že od sjezdu na ten sjezd byla kladena vysoká očekávání. Nyní už se dostávám k dalším meziválečným právnickým sjezdům. Vedle těch celostátních se konaly i samostatné sjezdy slovenských a německých právníků. Rád bych připomněl, že v mezidobí let 1918 až 1922 se na Slovensku konaly 3 samostatné právnické sjezdy. Když se podíváme na to, kdo tyto sjezdy organizoval, tak byl to zejména ministr s plnou mocí pro správu Slovenska, Ministerstvo unifikací a ve spolupráci s právnickou jednotou na Slovensku. Hlavním účelem těch sjezdů nebo cílem těch sjezdů bylo jednak přispět k řešení unifikačního problému, o kterém jsem tady hovořil. Ale co je zajímavé, tak třeba ten první sjezd slovenských právníků, který se vlastně konal několik dní po založení republiky v Žilině v prosinci 1918, řešil také významný problém, který označujeme jako administrativní začlenění Slovenska do Československé republiky. Když vlastně na Slovensku po obsazení československými vojsky opustili veškeré úřady, uherské úřady, ti uherští soudci, uherští úředníci, tak v podstatě neměl na Slovensku kdo soudit, kdo úřadovat. A tak takovým prvním a základním problémem, který bylo potřeba na Slovensku vyřešit, bylo zajistit personální kontinuitu těch slovenských úřadů. A za tímto účelem právě ministr s plnou mocí pro správu Slovenska Vavroš Robár do Žiliny svolal tehdejší znalce uherského práva, kterých mimo jiné nebylo moc, respektive nebylo jich jako Praha, ústředí, nemělo vůbec žádné povědomí o tom, kolik vlastně odborníků na uherské právo se na Slovensku nachází, a tak proto bylo uspořádán ten první sjezd, který právě řešil tuto otázku. Nakonec bylo například navrženo, aby na Slovensku soudili moravští advokáti, kteří vlastně do té doby aplikovali to rakouské psané právo. Čili to je velmi zajímavé, řešily se tam i otázky podání, v jakých jazycích můžou ty úřady na Slovensku přijímat podání, zda v maďarštině, ve slovenštině a podobně. Vlastně ty sjezdy slovenských právníků nakonec byly nahrazeny zřízením speciálních slovenských komisí, které si nechalo zřídit Ministerstvo unifikací a které v podstatě tady ten poradní orgán v podobě sjezdu slovenských právníků nahradili. Úplně zapomenutými v meziválečné době u nás jsou sjezdy německých právníků, které se konaly v letech 1923 až 1937. Přitom ty sjezdy německých právníků skutečně byly centry, nebo bylo centrem, ty německé sjezdy byly centrem odborné a profesní spolupráce německé právnické menšiny v Československé republice. První sjezd německých právníků byl uspořádán v květnu 1923 v Karlových Varech. Iniciátory této myšlenky byli profesor obchodního práva na Německé univerzitě v Praze Otto Frankl a profesor civilního a římského práva Robert Meyer Harting, kteří tento sjezd uspořádali a kteří tento sjezd, zejména tedy Robert Meyer Harting, vnímal jako příležitost významným způsobem přispět k tomu právnickému dialogu v meziválečném Československu. Robert Meyer Harting byl bezesporu jedním z nejvýznamnějších Němců v meziválečném Československu.
který vnímal tu národnostní otázku velmi smířlivě a vnímal ji tak, že je potřeba z hlediska Němců se k ní stavět konstruktivně a odbornou prací. Což odbornou prací právě uskutečňovanou i těmi právnickými sjezdy. Těch právnických sjezdů německých se v Československu konalo celkem 8, konaly se každý druhý rok s poměrně určitou pravidelností. Za účelem organizace těchto sjezdů byl zřízen i zaštiťující spolek, nazvaný jako Ständige Vertretung des Deutschen Juristentages in der Tschechoslowakei, který byl ustanoven v roce 1923 a oficiálně pak založen v roce 1936, což je taky poměrně zajímavé, proč tak pozdě, protože tady byl veden i správní spor s tehdejším nejvyšším správním soudem. Přirozeně předsedou tohoto spolku byl tedy Mar Harting, kterého pak v roce 1929 nahradila významná osobnost brněnské komunální politiky a práva Johann Jarolím, právník židovského původu, původem ze Slezského Skočova. Ty německé sjezdy v zásadě řešily podobná témata, jak ty sjezdy československé, byly přirozeně komornější, ale z hlediska té pravidelnosti bych řekl, že byly setrvalejší. Z každého z německého sjezdu vyšla sjezdová publikace, dvoudílná sjezdová publikace v rozsahu části Gutachten, zachycující tedy ty odborné příspěvky k jednotlivým tématům a v rozsahu části Verhandlungen, zachycující odborné diskuze nad těmi odbornými příspěvky. No a připomínám také opět ve fotografiích Roberta Mayera Hartinga a brněnského advokáta Johanna Jarolíma. Tady si ještě můžete prohlédnout, kde všude se v Československu právnické sjezdy konaly. Dvakrát se sjezd konal dokonce i v Brně. Na obrázku můžete vidět obálku programu posledního brněnského sjezdu německých právníků z roku 1937. No a dostáváme se už na samotný závěr dnešní mé přednášky. Skutečně posledním sjezdem, ukončující jakousi tady tu sjezdovou tradici českých a československých právníků, byl čtvrtý sjezd československých právníků s tím dovětkem za socialistické právo. Je zajímavé, že ten sjezd byl pojmenován jako čtvrtý. On evokuje to jakousi kontinuitu těch právnických sjezdů na ty sjezdy meziválečné, ale je třeba, a jak napovídá ten dovětek za socialistické právo, tak už se jednalo o sjezdy úplně jiné, nebo jedná se o sjezd úplně jinak organizovaný a úplně za jiným účelem. Organizátorem té akce byla Jednota československých právníků, což byl znovu ustanovený spolek, zřízený v podstatě podle not a politického zadání komunistické strany Československa. Ten sjezd vlastně se stal prioritním úkolem této znovu ustanovené Jednoty československých právníků. Byl organizován do Prahy, do velkého paláce, nebo do velkého sálu paláce Lucerna, který byl čerstvě znárodněn rodině Havlů, což je poměrně paradoxní. Konal se tedy v roce 1949, tedy přesně uprostřed takzvané právnické dvouletky, tedy toho procesu rekodifikace práva v duchu tedy lidově demokratického režimu směrem k lidově demokratickému režimu podle tehdejší ústavy, nové ústavy 9. května. Předsedou sjezdu byl Igor Daxner, tehdejší předseda Nejvyššího soudu. Záštitu nad sjezdem převzal Klement Gottwald z vládu Antonína Zápotockého. Tajemníkem sjezdu byl méně významný právník Jaroslav Jablonský, který se snažil správnou stranickou organizací blízknout v rámci svého kádrového profilu. Nicméně poměrně zajímavé, že v 50. letech, tedy po úspěšně uspořádaném 4. sjezdu československých právníků, tak v 50. letech byl Jablonský perzekuován a vlastně dokonce přišel i o členství v KSČ a byl vlastně vypuzen nebo vyhozen ze všech významných právnických pozic, takže takto se mu strana odvděčila za úspěšnou organizaci tady toho manifestačního sjezdu, kterého se účastnilo 1200 právníků.
Vidíte, že žádné sekce tentokrát zřízeny nebyly. Cílem sjezdu skutečně byla manifestace a přihlášení se československých právníků k novému společenskému řádu a k nově chystané legislativě právě v rámci té zmiňované právnické dvouletky. Výstupem sjezdu tak nebyly sjezdové publikace zachycující diskuze a odborné usnesení k významným otázkám tehdejšího práva, ale skutečně rezoluce právníků, kteří se servilně, českoslovenští právníci, přihlašují k tomu lidově demokratickému režimu a nastupujícímu komunistickému režimu. Tomu odpovídal i program toho sjezdu, který spočíval v zásadě v ideologických projevech tehdejších významných právníků, ať už to byl ministr spravedlnosti Alexej Čepička nebo například tehdejší děkan právnické fakulty Univerzity Karlovy Josef Tureček. Tato akce v podstatě, jak už jsem řekl, byla skutečně posledním sjezdem. Já myslím, že nejlépe tu atmosféru toho sjezdu vyjadřuje video, které se mi podařilo získat z Národního filmového archivu a z Československého filmového týdeníku, které bych vám rád nyní pustil. 4. sjezd československých právníků byl zakončen manifestační schůzí v pražské Lucerně. Předseda jednoty právníků dr. Daxner schůzi zahájil a odevzdal slovo Antonínu Zápotockému. Základní změny v hospodářství a v politice nemohou probíhat bez obdobných změn v právním řádu. Českoslovenští právníci si toho jsou dobře vědomi. Charakteristickým zjevem manifestační schůze byla přítomnost delegátů dělnictva. Právo a právníci stáli dříve většinou proti dělnictvu na straně perzekuce, útisku a bezpráví. To vše se nyní mění. Českoslovenští právníci ve své většině pochopili, že jejich místo je po boku pracujících na straně světového tábora míru a pokroku. Tento tábor byl na sjezdu zastoupen delegáty z lidových demokracií a ze zemí, které o své místo v tomto táboře teprve bojují, jako Řecko a Španělsko. Anglie byla zastoupena nezávislým členem britského parlamentu Britem. Sovětský svaz, učitel nás všech i našich právníků, byl zastoupen předsedou nejvyššího sovětského soudu Zejdinem. Tak, to bylo poměrně jasně zachycující, nebo atmosféru zachycující video tehdejší doby. Prostě vidíme ten étos, rodí se nový člověk, socialistický člověk, rodí se nový právník a tam jasně to odmítnutí těch starých pořádků, toho meziválečného práva a výkonu profesních povolání. Na fotografiích ještě záběry z toho sjezdu, který spíše svým vzezřením připomíná sjezd komunistické strany než ten sjezd právníků, tak jak to bylo v kontextu té meziválečné doby. Tady ještě pár ideologických hesel v duchu nově připravovaného právního řádu. No a na úplný závěr té své dnešní přednášky bych také rád připomněl, že před pár lety, tedy v roce 2022, došlo po více než 70 letech na našem území k obnovení právnických sjezdů v České republice. Hlavním iniciátorem té myšlenky se stal vlastně tehdejší předseda České advokátní komory a současný člen představenstva advokátní komory Vladimír Jirousek, který poté společně s exprezidentem notářské komory České republiky Martinem Foukalem zorganizovali novodobý sjezd českých právníků, který se přihlásil k tomu odkazu těch historických sjezdů a který se tedy skutečně konal v květnu roku 2022 v pražském Karolinu. Ten sjezd byl uspořádán na podkladě společného memoranda nejvýznamnějších českých profesních, stavovských a jiných právnických organizací. Proběhl v zásadě formou diskuze členů vedených organizací nad písemnými referáty a koreferáty s jakýmsi širším tématem, které bylo nazváno jako právníci, odpovědnost nejenom profesní, ale i společenská, institucionální pojistky jejich nezávislosti. Tady ještě záběry ze sjezdu. Toto je na té velké fotografii, můžeme vidět zahajovací schůzi sjezdu, ve které promluvil
k historii a významně připomněl historii právnických sjezdů emeritní ústavní soudce a právní historik Stanislav Balík. Na další fotografii můžeme vidět členy sjezdového výboru a zasedání sjezdového výboru k 2. sjezdu českých právníků, který se bude konat opět v květnu, letos v květnu v Praze. Tady ještě připomínka a pozvání na sjezd, který bude probíhat formou účastenství nebo formou delegace jednotlivých účastníků z těch jednotlivých organizací. Nicméně sjezd bude dostupný také online pro širokou právnickou veřejnost. Téma toho sjezdu tedy je téma digitalizace, jak můžete vidět, zda tedy bude digitální věk prospívat spravedlnosti. No a na úplný závěr bych tedy rád připomněl nebo prezentoval svou publikaci, kterou mi vydává Masarykova univerzita na téma historie právnických sjezdů v českých zemích a na Slovensku. Velmi děkuji všem přispěvatelům na tuto knížku, ve které se tady v asi 300 stranách věnuji tomuto tématu, určitě nad rámec té mé dnešní přednášky s doplněním celé řady archiválí a fotografií, která jistě zaujme širokou právnickou veřejnost. Co říci závěrem? Tak ty poznatky těch historických právnických sjezdů mohou být dobře aplikovatelné právě na to obnovení těch sjezdů českých právníků v současné době. Jak se ukazuje, tak ty historické právnické sjezdy, kromě toho, že dokládají ten pestrý vývoj české a československé právní vědy, dokládají vlastně to, co pro tehdejší právníky bylo důležité z hlediska těch témat, tak se ukazuje, že to byly sjezdy nenaplněných ambicí, neboť jejich hlavním účelem často bylo to, že budou nějakým způsobem přispívat k tehdejší legislativě a k řešení tehdejších praktických problémů a já ze svého výzkumu mohu potvrdit, že žádným významným způsobem žádný právnický sjezd dle těchto takto stanovených účelů tyto účely vlastně nenaplnil. Nicméně jednoznačně lze říci, že byly významnými akcemi na poli sdružování právníků, na poli profesní výměny, názory právníků a to si myslím, že není málo a to si myslím, že je to, z čeho můžeme v kontextu současných čerpat i v kontextu právě těch současných obnovených právnických sjezdů v České republice. Děkuji vám za pozornost.